Na třeboňskou šlapku vytáhni i babku. Pod tímto názvem se skrývá zahájení cyklistické sezóny, které proběhlo posledního dubna v Třeboni. Speciální výjížďky se zúčastnilo několik stovek cyklistů všech věkových kategorií. Připraveny byly dvě zajímavé, různě dlouhé trasy. Trasu vlastně plnou rybníků, lesů, tajemných rašelinišť a také ta kratší verze trasy, která je dlouhá 42 km, putuje po místech, které jsou opředené nějakými pověstmi. I toto zahájení sezóny bylo spjato s Rožmberským rokem, kterým žijí celé jižní Čechy. V rámci celé série akcí lidé putují po rybníkách, historických stavbách významného šlechtického rodu. Jižní Čechy jsou regionem s nejdelší a nejhustší sítí cyklotras a minimálně proto je správné takhle kolektivně a masově, tak jak se rozlížím po tomhle krásném třeboňském náměstí, cyklistickou sezónu právě v Jižních Čechách a v prle Jihočeského kraje, tedy v Třeboni, zahajovat. Cykloturistika je mezi lidmi stále více a více oblíbená. A to jak u dětí, dospělých i seniorů. Nás baví cyklistika od mládí už. Baví mě cyklistika, protože vidím přírodu, je to takový zajímavý. I cyklisté tak mohou díky dobře značeným cyklotrasám obdivovat krásy a díla rodu Rožmberků. V roce, kdy si připomínáme 400 let od smrti posledního z nich Petra Voka a seznamovat se tak s bohatou historií jižních Čech.